Dámy a pánové, nacházíme se na radnici v Ostravě a za malou chvíli tady bude i řeč na téma Pravda o vodě, takže vydržte. Mám za to, že všichni přítomní už se prezentovali. Já v tuto chvíli vidím 46 prezentovaných zastupitelů, ať už tedy fyzicky tady v sále, anebo prostřednictvím online přístupu. Online režimu by po mém soudu, podle informací, které mám, já to z té obrazovky nepoznám, by měly být paní Konečná, pan Mika, pan Pražák, pan Břeha a paní Murzinová. Někteří zastupitelé se omluvili z dnešního zasedání, jmenovitě paní Hozňáková, pan Racek, paní Vajdíková, pan Srba a pan Grigar. Někteří zastupitelé nahlásili pozdější příchod, uvidíme, jak se jim to podaří. Chtěl bych ještě uvést nebo ujistit vás, že dnes do programu nebo v programu není žádný materiál, který by byl předkládán na stůl, takže se všemi jste se mohli předstihu seznámit. Táží se, zda má někdo dotaz nebo připomínku k předloženému návrhu programu. Vidím pana magistra Kubína, že se hlásí. Poprosím vás, abyste si zakryl, pokud možno, ústa. Děkuji. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové, kolegové, zastupitelé, rado, pane primátore, hosté na obou galeriích. Za náš klub navrhuji změnu programu, a to ve smyslu vypuštění a neprojednání bodu číslo 29, nazvaného Technická a ekonomická analýza zajištění provozování vodárenské infrastruktury v majetku statutárního města Ostrava po ukončení koncesní smlouvy. Materiál předkládá 4, respektive 5 možných variant dalšího provozování vodárenské infrastruktury, přičemž jako nejvýhodnější doporučuje takzvanou sektorovou výjimku, to je pokračování spolupráce se servisní společností Suez, neboli dnes již Veolia. S tímto doporučením nelze vzhledem k nedostatkům a neúplnosti analýzy souhlasit, a ani nesouhlasit, pokud nechceme rozhodnout bez znalosti zcela zásadních faktů, to znamená nést rizika odpovědnosti za porušení povinnosti při správě cizího majetku, případně za zneužití postavení veřejného činitele. Jaké jsou další důvody návrhu na stažení a co v tomto Ostravu klíčovém materiálu chybí? Téma vody je pro Ostravany a celé naše město natolik zásadní a zaslouží si veřejné projednání s občany a samostatné projednání jednání zastupitelstva, na kterém budou veřejně zodpovězeny všechny dotazy a případně vysvětlena řada nejasností. Technická a ekonomická analýza zpracovaná společností Vodohospodářský rozvoj a výstavba, akciová společnost, kterou zadalo vedení města a na jejímž základě nám dnes rada města doporučuje ke schválení sektorovou výjimku, to je smlouvu o správě a provozování se servisní společností, kterou většinově ovládá Suez, dnes již Veolia, postrádá zásadní informace potřebné k zodpovědnému rozhodování. Například bychom v takovém materiálu očekávali srovnání výhledu financování investic, výše spoluúčasti města, možnosti čerpání dotací a vývoje ceny vodného a stočného v horizontu, dejme tomu 10 let. A to pro současný stav, kdy město vlastní cirka 40% společnosti a pro eventualitu, že by se městu podařilo vyjednat odkup 50% akcií od Suez alias Veolie a bude vlastnit tudíž 90% společnosti. Je třeba připomenout, že podmínkou možnosti čerpání dotací z Evropské unie, respektive ze Státního fondu životního prostředí, je většinové vlastnictví vodárenské infrastruktury, servisu a distribuce obcí nebo městem. Uvedu konkrétní příklad. Vodovody a kanalizace Přerov, které jsou z 69% vlastněny městem a okolními obcemi, obdržely v posledních letech z dotačních programů více než miliardu korun. Ovak, dle hlídače státu, za stejné období něco přes milion korun, převážně na školení zaměstnanců. Vybírám namátkou z akcí dokončených VAK Přerov v letošním roce. Stavba čistírny odpadních vod a kanalizace v Čekyni, dolní újezd Lhotka, z výdajů 145 milionů korun, činila dotace z Evropské unie 93 milionů.
akce Čistina podních vod Přerov, Kalova koncovka se 178 milionů činila dotaz 45 milionů korun. Takových příkladů i u jiných městy většinově vlastněných vodárenských společností jsou v Česku již desítky. Na jaké další otázky předložená analýza neodpovídá a které jsou velmi podstatné? V čem se bude lišit nově uzavřená smlouva od té původní? OVAK bude za provozování platit městu Pachtovné? Bude stejné jako doposud? Proč se s materiálem tak spěchá a čas na seznámení s ním je s ohledem na dobu trvání smlouvy, tedy 10 let, a její důležitost tak krátký? Zde mi dovolte malý pozdech. Komise životního prostředí, to znamená poradní orgán města nebo rady města, jehož předsedou mám čestu být, jednala v úterý 2.11. od 15 hodin. Vzhledem k neúplnostem a nedostatkům předložené analýzy z toho jednání nevzdešlo žádné usnesení a tudíž žádné doporučení pro radu města. A protože rada své doporučení schválila již dopoledne toho samého dne, to znamená několik hodin před jednáním komise životního prostředí, logicky tak rozhodla bez znalosti stanoviska komise životního prostředí. Dále v předloženém materiálu chybí informace o projednávání s legislativně právním odborem, potažmo odborem veřejných zakázek. Přitom slova zákon a zadávání veřejných zakázek a výjimka jsou v důvodové zprávě klíčová. Dále bychom uvítali, a myslím si, že i většina zastupitelů potvrzující informaci z Ministerstva životního prostředí, Státního fondu životního prostředí Evropské komise, že chystaný model nijak neeliminuje možnosti čerpání dotací a nebude považován za obcházení pravidel, přičemž se Evropská komise jasně vyjádřila, že dotacemi z evropských peněz nemohou být financovány zájmy koncernu. A za další, OVAK nebyl dosud považován za přidruženou osobu ke statutárnímu městu Ostravě. Dnes to materiál prezentuje jako cestu k čerpání dotací. Pokud přidruženou osobou byl, proč dotace dosud nečerpal? Pokud nebyl, tak proč neučinilo vedení města, které má ve vedení OVAKu své zastoupení, nic pro to, aby se toto změnilo? Pokud se nepletu dodatku původní smlouvě J41, můžeme předložit nějaký dokument Ministerstva životního prostředí nebo Evropské komise, který potvrdí, že statut tzv. Přidružené osoby nebude považován pouze za obcházení pravidel. Další dotazy zpracováváme s odborníky z oboru a protože byl čas na přípravu skutečně velmi krátký, tak bychom tyto dotazy rádi předložili na veřejném projednávání. Jako asi většina Ostravanů jsme proto, aby se voda vrátila do rukou města. Nevylučuji však debatu o jakémkoliv scénáři, pokud debata bude veřejná a za účastí odborníků z oboru. Věřím, že můj návrh podpoří i zastupitelé z ANO, Pirátů, ČSSD, KDU-ČSL, KSČM i ODS. Své přesvědčení stavím na výslovné podpoře premiérem Babišem z června 2018. Cituji, voda patří obcím. Premiér Babiš plánuje půjčky na odkup vodáren, souhlasí s ním i opozice. Za poslední měsíc získala kontrolu nad provozem vodovodů, kromě Prahy i některá města ve středních Čechách. Další obce se k ním mohou brzy přidat. Premiér Andrej Babiš jim plánuje nabídnout půjčku, aby si vodárenskou síť mohli provozovat sami. Nápad má podporu i ostatních stran ve sněmovně. Vodu v rukou obcí by kromě ANO a ČSSD rádi viděli i Piráti. Mimochodem tady podotýkám, že všichni exposlanci i současní poslanci za Pirátskou stranu jsou podepsáni pod petici Voda do rukou obcí. Tímto žádám o stažení materiálu číslo 3029 z dnešní schůze a jeho následné projednání na veřejném jednání za účasti odborné laické veřejnosti a projednávání na pracovním jednání zastupitelstva věnovanému pouze tomuto bodu. Děkuji, pane magistře, za váš návrh. Já jenom snad jednu větu. Myslím si, že samozřejmě o vašem návrhu bude hlasováno, to je jako bez debat. Jen si myslím, že to, co jste přečetl, tak buď to vy, anebo ten, kdo vám to napsal, to máte maličko popletené. My nepotřebujeme žádné půjčky na to, abychom si mohli vykoupit vodovou a spářskou infrastrukturu, že ta struktura je naše. Ona patří městu, takže my nepotřebujeme nic vykupovat. Ale jenom skoro bych doufal, že to za ty 3 roky, které sedíte v zastupitelstvu, už máte navnímané, ale zřejmě ne. Ale nevadí. Samozřejmě návrh na
na stažení materiálu číslo 2029 respektuji a dávám o něm hlasovat, nebo dám o něm hlasovat hned poté, co ještě zjistím, zda jsou nějaké jiné návrhy na úpravu programu dnešního zasedání. Máte technickou, prosím. Pane magistře. Jen k vaší poznámce, pane primátore, co se týče půjček, tak jsem citoval vašeho premiéra Babiše. Nebyl to můj názor, byla to pouze citace z jeho slov. Děkuji. No ale ta citace je úplně mimo mísu v kontextu s městem Ostravou. Já nevím, jestli toto vnímáte, ale to je jedno, já se nechci pouštět do zbytečných diskuzí. Prostě ta kanalizační síť, ústřední čistírna odpadních vod a další infrastruktura města, my nepotřebujeme ji vykupovat, jestli tomu rozumíte. Rozumím. Nejsem si zda ano. Pan Veselka se hlásí. Dobrý den, pane primátore, a všem přítomným. Já chci jenom jako člen Komise životního prostředí trošku poupravit. To, co řekl tady pan Kubín, není to úplně celá pravda. Ta komise se sešla společně s Komisí strategického rozvoje a proběhla velká diskuze s tím, že usnesení nebylo přijato proto, že návrh byl pár členů Komise životního prostředí o tom, že by se hlasovalo o původním návrhu plus nějakým dodatkem, který navrhl pan starosta Boháč. Já jsem navrhl, že se bude hlasovat o původním a tím pádem došlo k tomu, že nebylo přijato usnesení. Takže není pravdou, že by se Komise životního prostředí všem členové k tomu stavěli jakoby proti. Děkuji. Pan magistr Kubín, prosím. Zde bych doplnil pana Veselku, pana kolegu Veselku. Ano, ale přece gro té informace je, že Komise životního prostředí nepřijala žádné stanovisko a že i kdyby ho přijala, tak by ho přijala až po konání rady, která již o doporučení rozhodla, což se mi nezdá úplně fér. Děkuji. Každopádně máme tady návrh na stažení materiálu číslo M29 z dnešního programu zasedání. Prosím, dávám o tomto návrhu hlasovat. Děkuji. Hlasování bylo ukončeno. Návrh nebyl přijat.